Zdravíčko, dnes vám povím vše, co vím o Minecraftovém módu Carpenter's Blocks. Těžištěm tohoto módu je to, že do Minecraftu přidává stavební kostky netradičních tvarů, všelijaké takovéto šikminy. Nejsou to všechny, ale principiálně něco takového. Tím pádem umožňuje stavět stavby, které nejsou jenom hranaté a zubaté, ale můžete tam využívat různých právě šikmých kostek, kterými vyplníte ostré hrany a zaoblíte své stavby. Základním principem, na kterém to pracuje, je, že si nejprve vyrobíte takové kostky, které vypadají jako nějaká lešení nebo nějaká konstrukce. A to jsou nosné kostky, které jsou zatím neúplné. Aby z nich byly takovéto kostky, tak se musí obarvit. Obarvíte je jinou kostkou a oni získají vlastnosti té obarvující kostky. Takže například blok diamantů, pravý klik a mám diamantovou verzi. Travnatý blok, pravý klik a mám travnatý blok. Knihovna, TNTčko, sklo. Jo, dají se použít všechno, co je blok. Nejde to obarvit například železným ingotem, ale jde to obarvit blokem železa. A špatná zpráva, o ten blok, kterým obarvujete, přijdete. On se použije na tu kostku a vám zmizí z inventáře. Když ho chcete získat zpátky, můžete tu kostku rozbít, pak vám vypadne to, co jste použili. A nebo je tu zvláštní nářadí Carpenter's Hammer, kterým ze shiftem a levým klikem z toho vyndáte tu kostku zase zpět a můžete to obarvit zase něčím jiným. Jak je vidět například na příkladu skla, tak ta kostka získá i další vlastnosti, které poskytuje ta barvící kostka, například průhlednost v tomto případě. Ale nejenom průhlednost, například odolnost proti výbuchu nebo hořlavost, to všechno jsou vlastnosti, které přecházejí i na tu další kostku. Takže například když si tady postavíme několik kostek a děláme třeba skleněnou, tak sklo zapálit nelze. Obyčejné dřevo zapálíte, zhoří, zmizí. Netherrack například, ten hoří furt. Že jo, nezhasne. Tady už to jo, sklo nehoří, tady to sice se rozrůstá, ale mělo by shořet za chvilku. A já už tady zase tu kostku nemám, jo, tenhle zhořel, ten dřevěný, netherrack hoří furt. Obsidián by třeba šlo zapálit a zase by zhasnul. Takže hořlavost to přebírá taky. Odolnost proti výbuchu. Postavím si tu obyčejnou kostku, udělám ji třeba diamantovou. Diamant nemá snad nějakou extra velkou odolnost proti explozi, takže ho zkusíme odbachnout. Jo, a je pryč. Rozbilo se to, zbyly z toho ty dvě věci, takže pohoda. A teďka tam dáme to samé, ale uděláme to s pokryjem to obsidiánem. A ta kostka od obsidiánu získá i tu jeho vlastnost, že je odolný proti výbuchu. Takže by měla vydržet. Takže takto přebírají vlastnosti kostek. Kromě toho, že můžete kostkám dávat vlastnosti a textury jiných kostek, můžete ty textury ještě barvit. Tady mám červené barvivo se shiftem a můžu si tu kostku ještě barvit dále. Nezáleží na pořadí, můžu nejdřív obarvit a pak jí dát texturu, jo. Kladívkem opět můžu vyndávat jednotlivé složky. Takže se dají barvit. Jedna vrstva je textura, další možnost modifikace té textury je barva a můžeme jít ještě dále. Kromě samotné textury a barvy existuje další možnost, jak ještě modifikovat vzhled té kostky. Děláme si z toho železné kostky a existuje 6 druhů, já tomu budu říkat polevy, 6 druhů polev, které přidávají polevy na ty kostky.
semínka se shiftem pravý klik a udělá to travnatý vršek. Sněhová koule, zasněžený vršek. To jsou liány, poroste to liánami. Vlákna z pavouku, pavučina, není moc vidět. Obilí, vršek je obilný. A konečně hnědá houba, miceliový vršek. Takže můžete dále ještě modifikovat, čili dáte tomu texturu podle kostky, pomocí barviva to můžete zabarvit, pomocí dalších 6 věcí to můžete tomu dát ještě nějakou patinu, řekněme, může to nechat porost liánami nebo pavoučími sítěmi. A pak je ještě speciální poslední modifikátor, který umožňuje tu kostku rozsvítit. Na rozsvícení kostky se používá glowstone dust. Se shiftem umístím, kostka svítí. Můžu smívat teďka TNT a mám svítící TNT. Pořadí není důležité, v jakém to tam dám. Můžu dát nejdřív TNT a pak svítící kostku. Můžu dát nejdřív TNT a glowstone dust a mám svítící TNT. Takže se takhle dají dělat v podstatě neviditelné světelné zdroje, protože může libovolná kostka vaší stavby být ve skutečnosti svítící kostkou. Vypadá stejně jako ostatní, když tam vedle nesvítící TNT, tak žádný rozdíl mezi nimi není. Akorát tohle svítí a tohle ne. Teď to zhasne. Další úroveň modifikace je dláto. Uděláme si opět železnou kostku. A je tu další nástroj zvaný dláto, Carpenter's Chisel, který můžete ještě na tu texturu zase přidávat další takovéto tvary. Je jich tam asi 6, není jich moc. Dají se přidávat, že si můžete vlastní obrázky do konfigurace zadat a můžete tam mít vlastně vlastní jakoby šablonky na tohleto dlátování. Když se toho chcete zbavit, tak se shiftem a je to pryč. Takže to je další level, dláto. Tohle všechno platí nejenom pro ty kostky, ale i pro tyhle ty všelijaké křivé další bloky. Další možností modifikace vzhledu kostek je plátování. Kostka může mít nejenom texturu od původního dárce, v tomto případě skleněnou, ale můžete ještě na její jednotlivé strany, na každou stranu zvlášť, dávat další kostky. Akorát, že pak to vyčnívá, je to vidět, že to jsou vlastně jakoby zvenší na tu kostku, už to zasahuje do té kostky vedle. Takže pak ta kostka je takováhle, je vidět, že je plátovaná. A pro tyto čtvercové kostky platí, že pomocí kladívka se z nich dají pravým klikem dělat half bloky. Vždycky ve směru, ve kterém klikám, pravý klik, anebo pomocí levého kliku se dá cyklovat všemi variantami. Což platí pro všechny ty dosavadní kostky, takže to platí například i pro tyto kostky. Ze všech z nich je automaticky half blok k dispozici ve stejném provedení se vším všudy. Můžete mít half TNT, half knihovnu, half obsidian, a dokonce můžete mít half tady tuto monstrozitu, což je kostka, která je skleněná. Pak je oplátována z boku cihlami. Zhora glowstonem. Ty jsou potom nabarvené sklo do červena, na červeno, glowstone na modro a boky na žluto, každý nezávisle. Pak je nad to čizlem udělaný creeper a na závěr si přesto ještě můžeme hodit révu. Má to pak zajímavý efekt, že přestože z obou stran je réva i creeper, tak z druhé strany vždycky není. Z této strany není na druhé straně.
Ale i tahle ta monstrozita má Half Block automaticky k dispozici ve všech variantách. Dále tu máme Carpenter's Button, čili tesařské tlačítko. Funguje jako normální tlačítko, ale navíc se dá obarvovat. Například travnaté tlačítko. A kromě toho, že se dá obarvovat, tak je možné pomocí kladívka mu přepínat dva módy. Teď má invertovaný mod, takže teďka vysílá a když ho stisknu, tak přestane vysílat. A teď má normální mod, čili nevysílá a když ho stisknu, tak vysílá. Takže můžete invertovat tlačítko, nemusíte s torčkou, redstone torčkou stavět jo, invertor, ale můžete si udělat rovnou invertované tlačítko. Dalším prvkem je Carpenter's Daylight Sensor. Je to světelný senzor, tak jako je v Minecraftu klasickém, který podle toho, jak silné je slunce, vysílá signál. Teď je noc, nesvítí. Kladívkem levý klik můžu přepínat dva režimy, invertovaný a normální. Invertovaný je opak, čili když není slunce, svítí opačné. A pak je tu ještě, čili teď když třeba udělám den, tak zase zhasne. Jo, je to opačně, teď je invertovaný. A pravým klikem mohu měnit 1, 2, 3, 3 režimy. Teďka je to player sleep, čili rožíná se podle toho, jestli vyšlo nebo zašlo slunce ve chvíli, kdy už můžu jít spát, nebo kdy bych měl vstávat automaticky ve hře. Tak na tyto dva jakoby, okamžiky reaguje a zhasíná a rožíná se podle nich, případně invertovaně. Čili teď svítí, protože už je po té době, kdy mám vstávat. Další režim je podle spawningu monster. Jakmile světlo klesne na 7, což je myslím světlo, kdy se můžou spawnovat monstra, tak sepne a rožné, nebo zase invertovaně zhasne, když to dosáhnete té hodnoty. To je režim podle úrovně monster. A třetí režim je ten klasický, kdy se ten výstup, ta síla výstupu by měla odpovídat tomu, teď je asi invertovaný, teď je normální, by měla odpovídat tomu, jak vysoko je slunce na obloze. Takže dá se barvit, plus ještě má tady ty režimy. Dalším blokem je Carpenter's Flower Pot, čili tesařův květináč. Dá se do něj dát hlína, zasadit kytka a dá se mu měnit design. Nemusíte na ně klikat kostkou, dá se kladívkem klikat a on má několik už v sobě zabudovaných designů. Levý klik je jedním směrem, pravý klik je zase zpátky, procházet ty designy. Ale jo, dokonce byl svítící, nebo co to bylo, nebo to teď, aha, zašlo slunce. A také můžete teda použít kostku, ale jakmile použijete kostku, tak to nejde, dokud neodstraníte ten jo, design jakoby původní, nebo jak to říct. Se shiftem pravý klik odstranit design a teď už je možné na to kliknout a dát tomu klasicky z kostky design. Také to má tu funkci, že některé rostliny, když je třeba pěstujete na poušti, tak budou takové jako škaredě zelené podle biomu. A tady ten květináč umí to, že když v takovém biomu kliknete na tu kytku bone mealem, tak se krásně zazelená, jako by byla v nějakém tom správném šťavnatém biomu, kde rostou šťavnaté kytky. Carpenter's Barrier je plot. Plot, který dělá ty tyčky jenom v rozích. Ale pomocí kladívka je možné, samozřejmě dá se obarvovat. Standardně. Můžete si udělat knihovnový TNTčkový, skleněný, jakýkoliv. A dá se měnit jeho styl. Když je takovýto, tak se shiftem pravý klik můžete si volit, jak má mít ty prkna. Jestli je plný nebo prázdný. Kromě toho můžete pravým klikem bez shiftu měnit typ toho plotu. Je jich 5 nebo kolik. A pokud je to tenhle druh plotu, obyčejný, tak můžete levým klikem si volit ještě, kde chcete přidat sloupky. Zároveň ty sloupky fungují tak, že takhle se vám to spojí, když máte, že jo, to je standard, takhle se ploty chovají. A když kliknu levým, tak to odpojím. Jo? Tam, kde vložím tu tyčku uměle, tak tam se kostky nepřipojují. Když to tam, kde ta tyčka není, tak tam se
kostka připojí. K plotu jsou tu potom brány, čili Carpenter's Gate. Jo, fungují jako normální branka. Opět dají se barvit, to už teď nebudu dále zmiňovat, to je vždycky samo sebou. A dají se měnit jejich druhy. Teďka stále se to otvírá, stále je to prostě plot. A zase se tomu dá se shiftem u toho klasického tvaru měnit, jo, jak má být průhledný. Mění se tomu teda ty druhy a to vše. Carpenter's bed. Tesařská postel. Dá se barvit. Kliknutím na ten rám můžete obarvit rám, kliknutím na postel můžete obarvit postel. Dá se samozřejmě jí dát textura. Zvlášť na tuhle část a zvlášť na tuto část. Tady texturu dávat nelze na samotnou peřinu. A do třetice dá se klikat kladívkem a vybírat z několika vzorů povlečení. Dají se tam zase přidat vlastní obrázky někam do správné složky a můžete tam mít svůj vlastní obrázek. Carpenter's lever, páčka. Opět barvitelná samozřejmě a pomocí kladívka možno měnit polarity invertovaná a neinvertovaná. Carpenter's door, dveře. Otvírají se, zavírají se, normálka. Dají se obarvovat každá půlka zvlášť, horní, spodní. Dá se volit jejich vzhled, několik typů existuje těch dveří a dá se přehazovat držátko, jestli ho chcete vlevo nebo vpravo. Když si udělám ten takovýto typ, který je, tak mám tajné dveře. Jo, nikdo neví, že tu jsou, vypadá to jako obyčejná kostka. Díky tomu, že nemají držátko a nemají žádné nic. A dá se taky přepínat, teď se chovají jako železné, teď se chovají jako dřevěné. Železné je možné otevřít pouze tlačítkem, zombie je nerozbijou, klasika. Takže takto vylepšené dveře. Další vlastností těchto dveří je, že když postavíte dvě vedle sebe, tak oni to poznají a otevírají se současně. Klasické Minecraftí dveře tohle nedělají. Otevírají se po jednom. Zvláštním typem dveří jsou garážové dveře, které se musí vždycky věšet pod nějaké jiné kostky. Umožňují vytvářet veliké roletové vrata. Když je tady umístíme, tak se vždycky natáhnou až dolů a klikáním se dají zavírat, otvírat rychle. Dají se volit jejich tvar, typ, druh, styl. Dají se barvit jednotlivá okýnka nezávisle a dají se přepínat, jestli jsou jako iron nebo wooden, tedy na tlačítko nebo i bez tlačítka. Dále tu máme poklop, Carpenter's Hatch. Chová se jako padací dveře z obyčejného Minecraftu. Kladívkem je možné zase si vybírat z několika různých designů. A je možné jim nastavovat železné nebo dřevěné, tlačítko nebo bez tlačítka. Aha, tak je otáčet. Kam si dáte držadlo, můžete je mít otočené různě. Dále Carpenter's Ladder. Carpenterský žebřík. Dá se barvit a dá se přepínat několik druhů. Může být takový nebo makový, tři druhy. Funguje jako normální žebřík. Carpenter's Pressure Plate. Nášlapná deska. Celku normálka, ale můžete si ji barvit, můžete si ji zamaskovat. Takhle bude méně nápadná. Můžete kladívkem zase ji dělat inverzní, to znamená, když na ní stoupnu, tak zhasne, místo aby se rožla.
a pravým klikem kladívkem můžete volit, pro koho má fungovat. Teď funguje pro každého. Teď funguje pouze pro hráče, takže když mám dveře do mého domu, nastavím si pouze pro hráče a žádní mobové, žádné příšery mi neotevřou ty dveře. Tady je to pro příšery, zase jenom pro příšery, takže můžu chtít, aby si příšery někam otvíraly dveře a padaly tam třeba. Pro zvířata pouze, pro všechny entity, to je to původní, a pouze pro hráče. A také se dá umístit na bok. Tesařská torčka, Carpenter's Torch. Pomocí kladívka se dá volit ze dvou vzhledů. Pokud není na dní kostka a prší na ní, tak zhasne. Až doprší, tak se zase rožne. To je jistá nevýhoda. A dá se barvit TNTčkem například, takže si ji můžete upravit, aby ladila se stěnou a podobně. Když hasne, tak se dá rychle rozsvítit tím, že na ní kliknete pravým jinou torčkou, tím ji zase rozsvítíte. Ale ona se rožne i sama po nějaké době, když přestane pršet. Carpenter's Tile. To je v podstatě koberec, který se nedá barvit jinými bloky. Dá se barvit barvivem a pomocí kladívka se dá cyklovat několika vzory tam a před, podle toho levé pravé tlačítko. Pravé tlačítko se shiftem pak můžete rotovat ten vzor do 4 směrů. Ty vzory se dají přidat i svoje opět nahráním obrázku do nějaké správné složky. Si to vezme a můžete mít obrázky na podlaze dle vlastního návrhu. Carpenter Safe. To je safe. Když teď svítí červeně, tak do něho můžu jenom já, případně admin na serveru. Když svítí zeleně, safe unlocked, může do něj každý. Můžu jenom já, může každý. Uvnitř je malá bedna, do které se dají dávat věci. Tady ten modrý ukazatel ukazuje, jak je zaplněný ten safe, podle množství věcí. Pomocí diamantu, zlatého ingotu nebo emeraldu se shiftem si můžete zvětšit kapacitu na dvojbednu. A safe je to proto, že se dá barvit a tím pádem může být značně neviditelný. Teď je tam safe, já o něm vím, takže kliknu a můžu do něj normálně vstupovat. Navíc, když ho zamknu jenom pro sebe, teď je zamknutý na mě, takže tím pádem já do něj můžu a kdokoliv půjde kolem, může na tu kostku klikat a nemělo by to nic udělat. Tajný safe. Poslední kostkou je Carpenter's Collapsible Block, což je kostka, jejíž všechny 4 rohy můžete nastavovat v 16 úrovních výšky pomocí kladívka. Podle toho, jestli pravý nebo levý klik, tak to můžete libovolně si udělat libovolný potřebný patvar. Když si z nich udělám kus země, můžu si je obarvit všechny nenápadně. A teď pomocí kladívka tady udělat všelijak nerovnou. Jo, nerovný terén. Například. Takže to bylo vše, co vím o módu Carpenter's Blocks. Mějte se.